klubovny serveru Games.cz se vám hlásí v pořadí už třetí Fight Club speciál. Tenhle ten bude ještě trošku speciálnější než ty předcházející díly, které jsme udělali o Mass Effectu a o Diablu, protože se nebudeme bavit o žádný nový hře, ale budeme se bavit o hře starý, a to docela dost starý, konkrétně o Mafii jedničce, která teď v září oslavila přesně 10 let od toho, od svého vydání. V srpnu v Americe, no, v září v Evropě. Tak. U příležitosti tohoto výročí jsme tady pozvali do toho našeho studia bývalého šéfredaktora Score, autora blogu Play Forever, Honzu Modráka. Ahoj. Čau, Honzo. Honza už napsal o Mafii jako možná desítky tisíc znaků, napsal i making of článek před lety, který můžete najít na jeho blogu, takže doufáme, že nám o ní jaký něco zajímavého řekne. Je tady Petr Poláček, šéfredaktor Gamesu. Nazdar. A samozřejmě nemůže chybět Dan Vávra, který teda předtím, ještě než začal nadávat na Skyrim a na všechny ostatní hry, co na světě existují, tak tu Mafii v podstatě vymyslel, dělal scénář, dělal režii, tuším, a takovýhle věci. Takže čau. To nám řek. A potom ještě budeme mít jednoho speciálního hosta přes Skype, kterým je Aleš Alien Horák, to je autor nebo šéfredaktor fanstránky mafia.checkgames.net, což je, pokud se nepletu, možná už jediná aktivní fansajta česká o Mafii, a taky člověk, který toho o Mafii bude vědět hodně. Aleš se k nám bude tak nějak průběžně připojovat, vždycky, když bude chtít něco říct a nějak zasáhnout do té debaty. Tak jsme tady, pane. Já bych začal úplně takovou obligátní otázkou, na kterou asi nejzajímavěji odpoví Dan, ale začnu u Honzy. První vzpomínka na Mafii. Vzpomeneš si, jako když jsi o té hře slyšel poprvé, když jsi o ní poprvé psal, nebo něco takového? No to si nespomenu, prostě vzpomínám, jak jsem z ní poprvé hrál, já jsem tu otázku pochopil tak, jako co si dneska vybavím, když si řekne Mafie. Ale můžeš, no tak klidně odpověz i takhle, no klidně. A vybavím si kroužky dýmu. Vybavím si tu sexuální scénu se Sarou, protože to vlastně, a když to byla jedna z prvních her možná, která měla takhle vyspělou v sexuální scénu, než to máme do dneška, tak jako těch her ani do dneška moc není. No, jestli se spočítuje na prstech jedné ruky. Takže vzpomenu si na filmový příběh, na tuhle scénu, jak tam potom si dávají cigárko v posteli a pouštějí ty kroužky dým. Tak to je tam. Petře, vzpomeneš si, když jsi slyšel poprvé o Mafii? A nebo případně teda, co se ti dneska vybaví, když... Mě už se moc nebavuje to, když jsem poprvé slyšel o Mafii, a už potom vnímám jenom takový ten jako humbuk, který kolem toho byl v redakci Bonus Webu, kde jsem tenkrát jako byl, a tehdejší, já nevím, jestli Vreco byl šéfredaktor, ale asi jo, byl, nebyl, nebo Mondy byl možná tenkrát šéfredaktor a Vreco byl, to je jedno. Každopádně oni s Vokoskou jako tak nějak jako pekli docela hodně, že jo. A Vreco samozřejmě byl jako, nechci to říct jako nějak špatně, ale jako pumpoval těch materiálů, nebo jako prostě těch materiálů se snažil z toho vydávat fakt moc, až to bylo jako, dneska je to vidět, když se podívají lidi, když si najdou prostě v archivu Bonusebu, kolik tam vycházelo článků, rozhovorů, prostě novinek o Mafii jenom, že jo. Tak to bylo úplně neskutečný, a potom si bavím to, jak probíhalo to recenzování, že to byla taková nervózní atmosféra trošku jako... Co kdyby to bylo jako špatný? Jo? Ne, že to bylo špatný, jenom prostě jako... Co kdyby to tomu recenzitovi připadalo? Co kdyby to náhodou nebylo tak dobrý, že jo? Jako, no. Protože fakt to na Bonusovu to tenkrát mělo jako šílený jako promo, jo? Takže to si vybavím, a potom druhá už jakoby se mě vybavuje úvodní obrazovka a samotný jako začátek hry, ale o tom asi budeme hovořit později. K tomu se jako určitě ještě vrátíme. No. Mně se vybavuje taky psaní recenze, jako taková první vzpomínka, na kterou si fakt vzpomenu, kterou jsem dopisoval na ten den toho embarga někdy prostě v 6 ráno, jako, a vyšlo to pak jako ten prostě 10 minut potom, co jsem to dopsal, a pak jsem jel hned zase do práce, prostě, takže to byl jako dost šílený den, který jsem kvůli jako Mafii zažil. Jako. A co ty, Dane, jako, ty máš tu vzpomínku rozhodně nejstarší, jako, takže jak to vlastně vzniklo celý ten nápad a takhle? Nemusíme jakoby úplně opakovat všechny... Já ti nevím, já mám nápad vzniknul... Kdy tak vyšly Goodfellas, jak je to starý film? 90.
Člověk, já si myslím, že tak když mě bylo nějakých 16, tak jsem na tom byl s mámou v kině v Rychnově v první řadě. A ten film je jakoby důvod, a doteďka si to pamatuju, že jsem vlastně na tom byl. Takže mě to asi nějak docela dost jako zapůsobilo a od té doby jako ten, jako pak ten nápad byl tady z toho vyplynul, tady z toho filmu de facto, v zásadě. Vy jste začali... Já třeba nějaký kmotry a tak ani nějak dvakrát moc rád neměl nikdy. Jako od 90. roku si měl prostě v hlavě, tyjo, to byla super hra, nebo? Ale ne, že to byl prostě jeden z nejsilnějších takových nějakých zážitků a nikdo to nikdy neudělal, že v zásadě. Takže jako něco takového udělat pak jako vlastně bylo docela logický, no. Když se něco líbí a nikdo to nedělá, tak je nejlepší to udělat, ne? Ve chvíli, kdy jste tu hru vyvíjeli, tak zhruba prostě teda rok předtím, než jste ji finálně dodělali, tak vyšlo Grand Theft Auto 3. A mě jako v téhle souvislosti napadlo prostě, jak jste se tenkrát dívali na to, když GTAčko vyšlo, jakou to třeba způsobilo jako atmosféru v tom týmu, protože je potřeba říct, že městský akce v tom stylu, jak je známe prostě dneska, tak v podstatě neexistovaly. GTAčko bylo de facto první a vy jste už vlastně podle toho úplně prvního plánu jste měli jít zhruba tak na stejno, že jo, prostě. To podle mě jste vyšli o 3 měsíce po nich. Já si to taky myslím, že oni vyšli na jaře a my na podzim, no, nebo něco takového. Ale mě to byla stejná firma ještě. To byla stejná firma. Prostě to byl jenom, kdo to dodělá dřív, začali jsme oba dva stejně. A věděli jste o nich? Věděli. Věděli jste něco víc, než jako tak bylo venku? Já jsem s nima dělal zároveň prezentace pro novináře. Takže jsem tu hru viděl a hrál jsem ji, že jo? No, třeba rok před vydáním, nebo 3/4 roku před vydáním jsem to GTAčko viděl. Tak oni to dělali na PlayStation, my jsme to dělali na PCčko, takže to bylo jako to a oni byli taková jakože, tak jako GTAčko jednička. Jsme všichni jako, nebo já minimálně a pár dalších lidí jsme tam jako měli rádi. GTAčko dvojka vlastně vyšlo v době, kdy už my jsme to dělali vlastně asi. To vyšlo docela krátce před jako. A tak to full byla jako koncepčně, to byla docela... Ne, ale to GTAčko dvojka z vrchu, že jo, no, to vyšlo v době, když se Mafie vlastně ještě dělala, takže oni doby možná to začali vyrábět ještě, jako nevím, ale začali to možná dělat i po nás. A v každém případě žádná taková hra předtím nebyla a oni byli úplně jako trošku někde jinde, akorát občas jsme si říkali, je, oni tam budou mít tohle, to by se tam nedá taky, že jo, jako, ale... Takže brali jste to jako nějakou jako konkurenci vnitřní, nebo prostě, jak tím, ještě tím, že to dělalo prostě taky 2K, jako tak to docela zvláštní situace, že jo, že... A tak když si to prostě nekonkurovalo v zásadě, když jako oni byli na úplně jinou platformu, takže to mohlo být úplně jedno, že jo, nám jako. Prostě, no, vlastně ta vaše konzolovka vyšla v dost. No, to bylo úplně někdy jindy, že jo, takže to jako prostě, to si nekonkurovalo a prostě já si myslím, že ty hry jsou úplně jiný, jako. To je jediné, co mají spolu společného, je, že jsou ve městě. Že byli, a bohužel teda jsme, jako a to je jako škoda, to si myslím, že nám jako, že ta, že nám uškodilo, že prostě jsme vyšli později. Když jsme vyšli první my, tak prostě možná teďka to je úplně jako, že tak ten jako ty vavříny prostě to těch vítězů, to sandboxový prostě klasika, ty by možná byly, nebo by to bylo třeba vyrovnanější, že? Tak ta hra jejich je určitě taková jakoby přístupnější, komerčnější, nevím, jako víc pro každýho nebo něco možná, ale jako rozhodně spousta lidí pak mohla říkat, jako oni okopírovali GTAčko, což je úplná blbost, protože prostě asi těžko můžu kopírovat něco, co jsem jako viděl půl roku předtím, než jsem dodělal to svoje, že jo, to je prostě kravina naprostá. A bylo to, jako dělalo to na vás nějaký tlak v tom smyslu, jako uděláme to co nejdřív, aby jsme byli jako dřív než oni, nebo to vůbec jako nešlo? Tak tohle vůbec nezávisí, jako nezávisí ani na tom, tak to je prostě jako datum vydání takový věci, to je strašně moc věcí, který ten vývojář. Na interně se žádný jako konkurenční, vnitřní konkurence jako nebyla ani v Rockstaru. Ty lidi ani neznám třeba. Ani u Žence. Já bych se dostal teda teď k samotné hře. Pojďme si chvilku jako povídat o příběhu Mafie, o postavách a takhle, o inspiracích třeba. To už si jakoby říkal několikrát, že prostě Goodfellas byly jedna z největších inspirací, ale prostě v té hře je prostě spousta narážek, spousta prostě takových skrytých odkazů jako na, nebo i méně skrytých odkazů jako na Kmotra, na další mafiánský ty. Jak probíhal ten vlastně ten samotný výzkum předtím, než jsi to začal psát, jakoby prostě načet si hromadu knížek, nakoukal si hromadu filmů a říkal si třeba tohle by se mi tam jako líbilo, nebo jak to probíhalo? Hele, tam je to, jako já to nemám moc rád, když někdo vykrádá jako vystřel, když vyšlo jako Call of Duty a tam pak bylo jako vykradená prostě, bylo to v Call of Duty, ne? Enemy at the Gates,
Tam byla prostě vykradená úvodní scéna a to prostě tohle jako nesnáším v zásadě. Takže jako pak jsem si vlastně uvědomil, že jsme něco ale hodně vzdáleně podobného vlastně jako udělali taky, ale ne tak úplně, tohle byl prostě celku přiznaný jako tribute, že prostě tím pádem, že nic takového nebylo, jako prostě válečných her bylo tři prdele a prostě vzít si jako film, udělat podle něj hru, akorát to jinak pojmenovat, je prostě jako celku trapný. Ale tohle to bylo jako, že žádná mafiánská hra neexistovala. Takže logicky prostě každý jako čeká, že tam budou ty věci, které jsou v těch mafiánských filmech. A pointa ještě je, že většina těch věcí, co jsou v těch mafiánských filmech, jsou vykradený, jako, no vykradený, jsou, to jsou prostě, mají reálnou předlohu. Jako většina, jako celý kmotr je v zásadě na motivy prostě jaký rodiny, Gambinů nebo něčeho, ani nevím. Celý Goodfellas jsou prostě, to napsal člověk, kterýmu se to stalo v zásadě, že to prostě to je film podle skutečných událostí. Takže prostě, když si přečteš knížky z reálu, jako co, jak ta mafie teda funguje, tak vlastně dospěješ k úplně stejným událostem, jako jsou v těch filmech a těch věcí zase jako tolik, ty praktiky těch gangstrů v té době byly jako velmi podobné, prostě jako to, že se prostě dělají se nějaký, že jezdí s autem a jako odpráskou nebo se s někým dají schůzku v hospodě a tam ho odpráskou na záchodě nebo něco, to se stalo prostě xkrát, že jo. Takže jako nemít to tam a dělat hru o gangstrech je v zásadě trošku jako by bylo, každý by nám to možná vyčítal, jako tyjo, hra o gangstrech a není tam žádná vražda na záchodě, prostě. A takže jako to třeba bylo, myslím, zrovna z Kmotra, že ani nevím, ze kterého už jako, tam něco podobného prostě tam třeba jakoby je. A je to taková citace přiznaná, bych řekl, jako, že to bylo, že jako to nebylo, jako, že co já bych tak udělal, to bylo prostě naschvál, jako v Kmotrově je tohle a něco podobného bychom tam jako měli mít, aby to byl správná gangsterská věc. Že? Jako, a... Já se v té souvislosti s citacem musím zeptat na něco, co jsem teda našel teprve dneska na nějakém webu. Při tom slavném závodě, o kterém se ještě prostě budeme bavit, tak ty jména těch ostatních závodníků. Komerčně. jako Chris Barnes a Barney Greenway, to byl tvoj jakoby nápad? No, asi jo. Jo. Jak vymýšleli, co to bude, tak poslouchal tady tohleto, ty vole. Ani ne, akorát jsme... Ten nový řekl, jsou jakoby členové nebo lídři kapel Cannibal Corpse a Napalm Death. Ne, tam byli sami death metaloví. Všichni tam byli? No. A co akorát, tomu Morello? Akorát tam nebyli jako všichni, co bych jako poslouchal, akorát nějaký dobrý jména, že abys měli nějak jako hodně, no. Takže tam byl možná ze Sevitič, nebo nějakýhle kapely, který jako vůbec neposlouchám, tam byl možná zpěvák. Jako lidi tam našli v průběhu toho strašně moc prostě takových různých, prostě i se pak prostě hrabali v těch souborech, že jo, našli tam toho hromadu. Sledoval jsi to potom ještě, jako co ty lidi tam nacházeli a takhle? Připadalo ti, že tam třeba někdy neobjevili něco, co jsi tam měl a čekal si třeba, že to objeví a nějakou jakouhle ptákovinku? Jako. Ani ne, člověče, moc. Já ani nevím, co tam pak jako ve všechno bylo, to protože nevím, jako to. Spíš ani mě trošku jako mrzí, jsem ani nějaký mody moc nehrál, což teda jako nepotěším asi modaře, ale jako vím, koukal jsem na ty mody vždycky, když jsou, ale jakože na nějaký jejich prostě materiály, když to dělají, ale nikdy jsem jako žádnej mod vlastně, ani nevím, jak se to dělá, ty, abych se přiznal, jakoby. A to je tím, že prostě na to člověk nemá moc čas pak ani, že jo, když už toho má za A, pak toho má plný zuby, potom se to dodělá, že jo, a pak jako když už děláš něco dalšího, tak už se nechceš čourat něčem, co prostě už si tisíckrát, že jo, hrál a už prostě to je za tebou, no, takže. Ale to mě docela mrzí, protože některý ty mody vypadají docela dobře. Můžu se zeptat, mě by zajímala věc, jestli se považuješ jako za samouka, pokud jde o ty filmové postupy, který tam tehdy, naprosto, myslím, že byly v jistým směru revoluční ve hrách. A nebo jestli jsi četl nějaký knížky o psaní scénářů. Naprosto, to je napsaný naprosto amatérsky. Konkrétně by mě zajímalo třeba ten nápad, jak vlastně ta struktura toho příběhu byla postavená na tom, že on tam byl výslech toho policejního detektiva. Ta retrospektiva, přesně tak. Člověče, fakt to bylo, hele, on takhle možná nějaký gangsterský film je, ale nemyslím si, že by to bylo nějak jako, že buď to jsem si to neuvědomoval, anebo mě to přišlo jako, člověče, nevím. A já si myslím, že to bylo celý takový jako spontánní, že prostě, já jsem většinou člověk, že jde na první dobrou, že mě něco napadne a pak se to snažím jako udělat jako tak, jak mě to napadlo a jenom to jako zdokonalovat maximálně. A nerad věci předělávám, když už si je nějak představuju třeba, což teďka jsem se teda odnaučil a je to možná dobře, ale takže prostě mě napadlo, že by to mohlo být jako o někom a ten rozhovor s tím detektivem je docela dobrý, že prostě se dozvídáš nějaký věci jakoby
taky. Dopředu a tak. A ne, nevím, jak mě to jako naproč, mě to napadlo zrovna takhle. Hmm. Ale jako bylo to naprosto samoucká záležitost. No to byla i součást toho morálního aspektu toho příběhu, ne? Co na tomhle musím říct, tak jako, že když jsem si pak jako čet všechny ty knížky, tak jako docela dost mě napadl, tak ty morální věci právě, že mě na tom teďka přijdou nejlepší ze všeho, že tam jsou fakt docela, si myslím, dobrý myšlenky, které mě samotného překvapilo, protože jsem to zapomněl, jsem to někdy napsal, ale má to poměrně jako zajímavý morální podtext, bych řekl. Jakože tam jsou spoustu, je tam pár jako míst, které jsou fakt podle mě nejsou úplně blbý. Tak to jmenuj třeba. A tak vůbec tak jako, třeba ten závěr, že jo, počkej, s knězem je tam co? Na tom pohřbu? No. Na pohřbu. Ale tak tam něco vykládá, že to jsou takový... Je to prostě taxikář, který najednou začne jako zabíjet jako lidi po desítkách. Úplně jako by se nechoval. No zase tak moc jich nezabije. Tam je několik scén, to jsou možná dvě nebo tři, ne? Ne, je tam třeba s tím, Frankem. Že jo, tak tam jako tak řešejí takový ty jako zrady a jak co se ti vrátí a takovýhle věci. Lidí a pak tam zachrání tu prostitutku a toho Franka nechá opláchnout. Tak to už je jako první věc, kdy se jako říkáš, tak možná to taková svině nebude. Myslím si, že je tam docela vyjádřený takový to, proč to ty lidi vlastně dělají. Což jako je pro normálního člověka asi těžko představitelný a nikdo se tím moc jako nezabývá. Ale je tam prostě, jako protože to je taková, já bych řekl, že to je taková maximální svobodomyslnost, jo. Jako, že ty lidi jsou takový egoisti a tak jakoby odmítají se podřizovat něčemu. Ty, úplně ty na vrcholku, teda spíš bych řekl, ty pod tím jsou některý, jak to asi jako různý, ale takový fakt ty na tom topu, to jsou prostě fakt jakože nejsvobodnější lidi, jakože se odmítají prostě podřídit pravidlům. A to tam jako v té hře docela jako je nějak jako okecaný, docela bych řekl zajímavě. Třeba já jsem se nechtěl tolik bavit jako o dvojce, ale v tuhle chvíli se jako tomu nemůžu prostě vyhnout. Jako ve dvojce a i jakoby spousta ohlasů i mezi hráčema na tohle to byla, že jakoby hrdina dvojky působí jako mnohem větší hajzel nebo prostě mnohem větší jako tupec, než prostě Tommy. To jsi se vzdal jako záměrně, nebo to prostě nějak vyplynulo v průběhu? Jako já prostě jsem odešel dřív, než to bylo dodělaný, takže spoustu věcí jako nemůžu nějak komentovat. Ale prostě záměr dvojky byl, vlastně tu můj záměr dvojky, abych tak řekl, byl tu naivní idealistickou verzi jako hodit do reálu. Což neříkám, že se s tím hlavním hrdinou, jakože neříkám, že třeba nějaký výtky na to hlavní hrdinu, tak jak to ve finále teda bylo, nejsou nějaký třeba jako oprávněný, ale ten jakoby to, co se tam děje, že tam vlastně, tam jako žádná moc filozofie není v tom. A teď je otázka, jestli jako je to proto, že mě to jako už jako nenapadlo, jako nic tak zajímavého, ale spíš jako je to tím, že prostě celý ten přístup byl opačný, že tam nebylo už jako co odhalovat, tam bylo spíš jako změnit ten pohled jako na ty hodný stričky, co pomáhají těm prostitutkám a bojují proti těm zlým policajtům a prodávají ty drogy těm blbcům a vlastně to je správně, protože to nikomu nevadí, tak jako to udělat, že jsou fakt že šmejdi, což jako z 99% jako jsou, že? A že prostě se s nikým neserou a že to je prostě strašně jako, jako neperspektivní povolání, se dá říct, protože jako málo kdo skončí dobře, že? Protože fakt jako když si člověk přečte ty biografie, tak 90% z těch borců jako se 50 nedožije. Jako. Takže, a i ty, který se dožijou hodně, tak jako nakonec se stejně někdo oddělá. Prostě je jich fakt jako strašně málo, který by skončili přirozenou smrtí a ne v kriminále. Že? Jakoby, takže jako je ta daň za to, že si teda žiješ jako king, je pak jako to, že teda chcípneš podstatně dřív než ostatní, nebo pak někde schyněš, že jo. A tak tohle bylo jako cíl, no, prostě ukázat to jako zase jako teda opravdu, jak to je, a nejenom takový to, jak si to teda v těch filmech představujou. Což se do jistý míry asi povedlo a do jistý míry asi ne, no, jako teda. Bych se teď na chvilku kouknul jakoby na ten tým, který vlastně tu hru dělal. Vy jste byli všichni tenkrát kolem, já nevím, 26, 27, plus mínus, možná i míň, jako bylo vás hrozně málo, na dnešní poměry vás bylo, já nevím, 30, že jo, prostě plus mínus.
Jak se tohle to projevovalo? Jako, přece jenom, ale nakonec jste tu hru dělali 3 nebo 3,5 roku, což prostě jako na dneš, zase z dnešního pohledu nevypadá jako nějaká strašně dlouhá doba, ale tenkrát vy jste za tu dobu vyměnili engine, že jo? Nebo začali jste prostě dělat nový engine, původně to mělo být na jiným. Jak se to jakoby projevovalo, to, že jste byli prostě jako neskušení a jak jste se to jakoby učili za běhu? Zároveň prostě takovouhle dost jako, dá se říct, jeden z nejambicioznějších věcí, co můžeš vlastně udělat, že jo? Myslím si, že to v té době byla asi nejnáročnější hra, jaká vůbec si jde vymyslet. Úplně jednoznačně. A fakt, že jsme to jako udělali a v tom čase, v jakém jsme to udělali, si myslím, že spíš svědčí o tom, jak je ten herní průmysl úplně v prdeli. Jako, prostě já si to prostě nedokážu vysvětlit, že prostě fakt jako to byla banda naprosto, jako v zásadě ty lidi prostě, jsme byli všichni fakt jako mladí, já jsem třeba nikde předtím nepracoval, ani snad jako asi 2 měsíce jsem někde měl práci v nějaký reklamce předtím. Vylezli ze školy. A jestliže prostě tohleto, jako jsme byli, jako vlastně jsme vytvořili jednu z největších her té doby, a tak se pak podívej na to, jaký hry vznikaly, v jakých počtech lidí jako někde jinde a řekneš si, tyjo, tak jako ten herní průmysl je fakt asi jako jako fakt divnej. A já si to myslím doteďka, že to takhle prostě je. A samozřejmě máš spoustu problémů a tak, ale tak jako prostě někde jinde musí mít ještě větší. Protože, a má je asi teda, jako, že prostě, protože prostě to jako zase... Vy jste to víceméně dělali jako nezávislý studio, že byly tam jako nějaký zásadní zásahy třeba od TK, nebo si vás nechali dělat, co se vám líbí? A... Jako to, ten výsledek odpovídá tomu, co jsem chtěl. Jako takhle bych to řekl. Když by se podíval na první prostě jako nějaký představy, jak by to mělo vypadat, tak to tak vypadá na konci. V zásadě. Ale co ty? Dokážeš se podívat sám sobě do očí? Máš ruce špinavé od krve. A krev nelze smít jako špína. To já vím, otče. Podívej se okolo sebe. Taková škoda. Budeme muset znovu vysvětit kostel. Všechno je rozstřílené. To ti každý prostě řek tenkrát. Jsi se jako posral, ne? To je jako prostě takový jako 5minutový filmeček, jak tam lidi mluvějí, ne? Koho to zajímá, jak chci střílet, jako. A já jsem jako si teda v celku razantně trval na tom, že to teda jako tam bude, jinak že to nemá cenu. A prostě fakt to bylo jako, že do poslední chvíle jako byly pochybnosti, jako jsem třeba já měl pochybnosti, že to fakt jako že to bude nuda, že prostě ty lidi jako nebude bavit, prostě koukat na tady tyhle ty 5minutový intra prostě. Ty cutscény se nějak teda, to stříhání a ty kamery, to si zase, čet si na to nějaký... Ale tak tam byl, že jo, Řebíček, co to vlastně tomu šéfoval, tak ten jako je, jako měl nějaký zkušenosti, že jo, takže ten jako věděl, jak to funguje, zaplať pánbu. A já jsem si teda pak jako taky jako zjistil, a byl tam pak chlapík, který byl kameraman, který jako dělal storyboardy, jako měli jsme normálně storyboardy udělaný od člověka, který ví, jak se to má dělat, prostě no, tak abych to řekl. A já jsem se teda jako taky potom jako někde přečet, jako, jak se nemá překračovat osa nebo takové věci. On mi o těch diamantech řekl, Tome. Tehdy chtěl jenom utajit, že je má, aby se nerozkřiklo, odkud jsou. Navíc diamanty nemají nic společného s tím, že si nezabil Franka, který porušil omertu. Vybavuju si tenkrát takovou jakoby dost divnou komunikaci kolem jakoby mafie. Už prostě před vydáním jakoby docela hodně lidí jako netušilo, co vůbec od té hry má jakoby čekat, jo? Že se prostě jako... No, ale to nevím, ne, na tohle ti asi neodpovím. Ne, tak jako potom vlastně jakoby i třeba by mě zajímalo jakoby kolem té, jak se třeba vnímali to kolem té kampaně, jako že GTAčko mělo třeba jakoby mnohem jako větší hype, než vy, jako vy jste měli prostě jako i ten 14 dní před vydáním, 3 týdny před vydáním, se prostě začalo o tom v cizině hodně jako, nebo zase víc psát, ale prostě nebylo to takový. Ale já nevím, v Anglii jsme byli třeba nejočekávanější hra asi 3 roky. Takže jako v tom PC gameru. V Evropě to bylo v pohodě, v Americe možná nějak, jako, ale tak to je prostě, Američani jsou jako globálně prostě evropský hry v Americe mají, nebo měli v té době docela problém, jako. No, paradoxně pak nejhorší jako přijetí v recenzích to měl v Anglii, ne? Jenom ty dvě. Jako pokud myslíš Eurogamer, to jsem teda jako nepochopil.
To jsem jako prostě to je... Tak to byla čtyřka a Feji to dostalo šestku, ne? Šestku, no. To taky není žádná hita. Ale to jsem jako nepochopil. To mě jako zcela uniká. Jako já jsem Edge přestal kvůli tady těm, ne kvůli hodnocení konkrétně jako Mafie, ale kvůli, když jsem pak jako viděl, jak ohodnotili Zaklínače, oba dva snad, tak jako jsem říkal, tak tohle si prostě kupovat nebudu. To jsou jako magoři, jako na to kašlu prostě. Já jsem si tu recenzi čet včera, jako jsem si ji tam vyhrabal v tom archivu, to je v podstatě, on tam, to je právě ten problém, že on tam kritizuje fakt ty úplně základní věci, jako který jste nám rozhodli, typu jako auta budou pomalý a budou se prostě blbě ovládat, protože se prostě tenkrát takhle blbě ovládali. A tohle se mu prostě nelíbilo a vybil tam prostě tím stylem jako hromadu jako nadávek prostě na tu hru, že jo. Ale jako já jsem jako nepochopil prostě, že jako je to vlastně jediný člověk na světě, který mu to takhle vadilo, že jo. To je na tom, to bylo na tom to famózní, jako že prostě, a že jsi teda fakt si vylil žluč naprosto jako, že to prostě nebylo profesionální, si myslím, vůbec jako. To bylo prostě... Oni to pak snad ti přiznali, vydali nějakou... No oni asi, nějakou... no někdy oni to v 2009 udělali prostě tak, jako... recenzi. Eurogamer? To byla no, Eurogamer. Jenom, ale no. Dobrý článek, kde to ten kde prostě John Walker... No, tam byl ale nejlepší, že to pak měli v nějakém seznamu nejlepších her všech dob, ale oni tomu dali 4. A pak to měli v seznamu nejlepších her všech dob, myslím. No něco takového, no. To bylo vtipný, no. Co třeba Itálie? To by mě zajímalo, protože tam, že jo, mafie v Itálii, to je kontroverzní téma, tam dokonce se řešilo něco, že se budete muset jmenovat jinak. Nějak tam někdo prudil, ale to bylo nemáš takový... Nemáš nějaký historky z natáčení jako s jejich médiama třeba, nebo... Já jsem v Itálii byl, tam na nějakým jako press tour, to jsem byl na stadionu AC Milan. A byli tam nějaký fotbalisti. Co? San Siro, jo? Vím já. Byli tam i nějaký fotbalisti z AC Milan, nebo minimálně jeden a všichni jako, tyvo, no, kdo to je? To jí odvírá dveře, nebo to jako já vůbec nesleduju, že nezajímá mě to. To jsou historiky, odpáčení, výborně, ne? Ale to, já myslím, že dobrý. Jakože, jako v Itálii, jako já si myslím, že, jako já nevím, no, myslím, že nějaký italský fansajty byly a že jako v pohodě, jako výsledku. Italové mi rozumějí, ty. Tak ono to bylo taky vděčný. Němci to nejvíc baštili, že jo, asi. Ale nějaký protesty byly u dvojky potom, ne? U jedničky byly, tam nějaká liga prostě něčeho, že takhle zobrazujeme, a to prostě, já vůbec nevím, co to jsou takový ty... Ne, nějaký tuším, náboženský, co to je za, že... Nějaký náboženský médium tomu dalo 25, no, takhle, to jsem taky někde čet, no. Že to jako někdo řval, že se to má zakázat, což jako dost dobře nejde, že jo, takže tak jako nazdar. V Německu mi někdo řekl, že jsem takový novej Dietl. V této souvislosti a s tou kritikou, která pak na tu hru byla, tak byl nejvíc jako zmiňovaný ten závod, jako, o kterém se prostě fakt jako by mluvilo hodně. Ty už si o tom taky prostě několikrát říkal, že jste jako nechtěli, aby to, nebo jako nebyl rozhodně váš záměr, aby to dopadlo takhle, že tam na tom lidi budou prostě vykysávat prostě na to. Jaká byla vaše zkušenost s tím závodem? Jako třeba Petře, pamatuješ si to? A taky něco řekneš? To je úplně normální, že jo. Já ho dal na radu kamaráda, jsem ho dal asi na potřetí nebo na počtvrtý. Joypadem nebo s klávesnicí? Klávesnice. A tam nešlo o to, jestli máš vypadnou klávesnici, to vůbec jako nemělo. Já jsem to hrál teda, jako, já jsem gamepad neměl, to hrál celý na klávesnici, ale v zásadě bych jim poradil, že to nemám jet jako závodní hru, a jak jsem řekl, OK, ale... No ne, protože ty auto, jako, a to prostě byl halus, to jako, A to ty máš někde i v tom, ne? Že my jsme to měli nějak normálně, jezdili jsme si tam jakože... To je klasický problém prostě testování her. Když no ne, ale jako prostě do... dávali jsme to, fakt jsme si dávali rekordy a prostě bylo a všechny to bavilo, jako nikdo si nestěžoval, jakože by to bylo nějaký těžký. A prostě a ty auta byly nastavený, jako ty auta byly nastavený reálně, že jo? Prostě takhle jako asi ty auta fakt jako jezdili. Možná trošku, nevím, jako tam na někde, ale tak jo, to prostě vidíš, že i z těch závodů starých fotky vidíš, jak ty, že ty formule fakt třeba na horizontech lítají, že prostě nám tam prostě jaký, že když tam tak prostě to vylítlo do vzduchu, že když to posral. A ty staré formule to máš prostě, že to asi pamatuju ještě za komika jeho svět a tady tyhle ty, tak tam vždycky byly nějaký ze závodů, tam občas se bylo tam lítalo vzduchem, že 50 metrů mezi lidi a strašně se tomu smáli. Komika jako, jeho svět. No to dávali v tom, to byly nějaký grotesky, že tam závodě, do toho dávali fakt ze závodu skutečných nějaký prolínačky, už tenkrát jakoby, že a to se tam mastilo, to byl strašný masakr ty auta, že jak se s tím jezdilo. Tak a tohle to bylo to samý, ale jako pointa byla, že ty soupeři, jakože většina lidí to nedojela, protože se vybourali, že jo.
Protože jeli moc rychle, jakože jeli rychleji než ty ostatní, ale o tolik. To já si myslím, že většina lidí třeba jelo okolo napřed před ostatníma a pak se vysekala, protože chtěla mít ještě lepší čas, jako mně přijde. Jakože nebylo tak těžké je předjet, ale dojet jako, nenechat se jako strhnout tím jakože no, budeš ještě rychlejší, že to dáš co nejrychlejší. To byl podle mě základní problém. Jako předjet je šlo v prvním kole a pak když člověk jel rozumět, tak už ten náskok nestratil. A tam šlo o to nerozčudit to moc a nenaprat to do lesa. No. A bohužel teda my se tam měli dokonce nějaký respawn, myslím, a to tam nebylo nikde řečený. Což byla jako velká chyba, no, že kdyby to ty lidi věděli, tak by to možná jako šlo dojet mnohem z nás. Každopádně jako peč vyšel asi v horizontu nějaký týdnu, ne? To já nevím, jak rychle to bylo. No jako... Já nevím, no už to bylo v někdy verze 1.2 jsem někde četl, jakože tam to bylo opravený. Jako, no. Nebo opravený. Ale já si myslím, prostě jako, co si myslím tak nějaká taková reakce, co jako, jestli někde na nějakým webu byl nějaký dotazník snad, tak si myslím, že jako s tím mělo problém tak 30% lidí, jako víc ne. Že 30% lidí to fakt jako bylo nedávalo a zbytek s tím neměl žádný problém. Což jako... Ještě není taková tragédie, že jako, ale to, jako je zajímavý, že teda fakt těch 30% lidí to nedávalo vůbec. Já mám kamaráda, co prý rozmlátil židli, jako když to půjde jako zkoušel. No já ještě, jak jsem to hrál, dost jako na čas, že jsem prostě dostal tu debut verzi dost pozdě, tyhle, tak jako já jsem to naštěstí teda projel asi já nejde na po pátý, jak i na po šestý, prostě docela jako dost jako brzo, jo, ale kámoš, co to hrál do levelu na recenzi, tak ten říkal, že prostě úplně šíleně, že se tam na tom prostě zaseká, nevím, asi na 4 hodiny, že to jezdil pořád do kolečka, jak blázen. A v době, kdy byla ta review verze, že jo, tak holci s tím nemohli nic dělat, že jo, musel to prostě dohrát. Tak, no. No, teďkon se nám tady připojil konečně. A vydržme ještě chvilku, konečně slyšíme. Tak zrovna jsme řešili závod, tak jestli si pamatuješ, jak jsi jezdil závod poprvé, jestli jsi jezdil na ty těžké obtížnosti, nebo? No, tak závod, ten byl těžký, ale bylo tam takový, si pamatuju, že tam byla vlastně taková jedna chybka, díky který to vlastně šlo dojet na první pokus bez nějakých nervů. Tam byla taková zatáčka tam, když se vyjelo a dal se nějaký ten kláves na to, aby vás to vrátilo na trať. Tak vlastně se to dalo takhle ochcat, jednoduše. Ale jinak ten závod byl těžký, ale dalo se na to zvyknout. No. Já jsem pak jednou to zkoušel s volantem a to jsem to dal na první pokus dokonce, takže... Já si myslím, že bych ho teďka dal na první nebo druhý pokus. Já si myslím, že to nebylo tolik těžký, je to jenom bylo realistické chování těch aut. Šlo o to zabrzdit. Tady v té zatáčce jsem musel zabrzdit a my jsme pak jenom řešili, kde brzdit, abys měl ten nejlepší čas, ale... A dokonce ještě, když se k tomu vrátím, tak existují i weby, kde jakoby závodí lidi na čas, nevíme, a některé ty časy jsou úplně neskuteční, který tam dosahujou ty lidi, no. Vy jste původně plánovali těch okruhů tam víc, ne? Nebo a to se nějak nestihlo dodělat, nebo padlo nějaké rozhodnutí, že radši to... Ale já nevím, proč to tam nebylo. To někde, ale měli jste jich. Někde to bylo někde, myslím, oznámený, že jo. Tak tady ten okruh třeba je... Neměl by původně jinde. Tadyhle vidíš. Ne, neměl být jinde. Ne? Měl by jinde. Tady je odbočka, že jo, třeba zrovna. Tam, jako, že to byla taková osmička, jako, že se tam dalo dělat asi víc. Já jsem právě četl nějaký fanstránce dneska, že původně měl být v Hobokenu ten okruh, že se vám to nějak nelíbilo, jak se to přesunuli mimo město. Tak to nevím. Vím já. O tom všichni vědí víc než on, ty. No tak boj by ne, tyjo, tak to je 10 let, ne. To je nejlepší, no, že když se mě někde bude ptát na nějak ještě nějakou třeba na nějakou jako na mafii, jako opravdu, že jako, že jak tomu strašně rozumím, já tomu se nerozumím. Já jsem to všechno zapomněl, že jo, takže. Až budou z televize hledat experta na mafii, tak musíme Dana doporučit. Já bych ještě jednu drobnost realističnosti, teda jenom, si můžu odbočit, vlastně už tehdy GTAčko a potom všechny další hry sandboxový, Saints Row a všechny ostatní, tak... Třeba policie a vůbec chování aut tam byly jako schválně zjednodušený tak, aby jako tomu hráči moc neházeli klacky pod nohy. A vy jste vlastně měli, že jo, tu omezenou rychlost. A jakmile tam člověk jel tak 61, tak už ti prostě honili policajti, nebo si někoho štrejchnul jako auto a už dostal pokuty.
A jo, že to je úplně jiný, než se ve všech ostatních sandboxových hrách je? V Getaway to tak bylo, ne? Myslím ještě jako docela tam ostrý. Taky no. A tam byli ty policajti zase jako moc přetuněný, jako že bylo strašně těžký mujet. Ale ne, ale víš co, jako, když teda pominu, ta obtížnost, že tě chytají, a tenkrát, že to nikdo nikdy předtím neudělal, takže my jsme to prostě řešili tak, že jako, jo, prostě když pojedeš na červenou, tak to něco znamená, ne? Když přece to by se každému připadalo strašně blbý, ne? Že jako jezdíš na červenou, jsou tam policajti a nehoněj tě, to je přece blbost, jako. Ale bylo to udělané tak, že jsi mohl zaplatit pokutu a jít do prdele, jako, že to nebylo jako konečná, že jo, v zásadě. Ale to, já spíš myslím ten fyzikální model, mě doteďka ve většině her strašně sere, jako jak to mají udělaný. Vystřelají teďka ty Sleeping Dogs a tak, že ty auta jezdějí nekonečně rychle a strašně jako ovládají se úplně stupidním způsobem a pak mají blbě nastavený brzdy, protože jako, že ty auta jsou prostě úplně absurdně nastavený ve většině her. Mě to strašně vadí jako, a to se prostě, mně přijde naopak, že to je mnohem hůř ovladatelný ty auta, než když je ten model realistický a víš, co to auto bude dělat, že jo, prostě v zásadě potom. Tak já si myslím, že to jako máme, že tohle je takový mnohem lepší přístup, to mít jako nějaký míry realistický, než toto. A nikdo to skoro nedělá teda, bohužel. Nedělá to nikdo, no, to je pravda. No. A taky tak jako fakt Saints Row jako se to nehodí, že jo, ale no tak GTAčku taky úplně moc ne. Hele, obecně tak jako, protože druhá rovina té hry je, jak ke Sleeping Dogs to nepatří, druhá rovina GTAčka nebo Saints Row je, že ty lidi v tom blbnou, že jo, v tom městě. No ne, ale jako mě prostě v GTAčkách jako extrémně vadí, že si tam najdu auto a prostě díky tomu ovládání ho mám za 10 sekund rozmlácený a musím si najít další auto a zase ho mám za 10 sekund rozmlácený a ta hra jako mě demotivuje k tomu, abych si něco koupoval a tunil, protože vím, že to hnedka rozmlátím, protože to nejde ovládat prakticky. A v tomhle kontextu teda ještě by mě zajímal ten režim, který se odemkne po dokončení příběhu, tak tam šlo dělat zase naopak jako... No tam nějaký tak, to byl jo, no, záměr no. Teda, že realistický příběh a potom teda už si... Já jsem to dobře pochopil, tak ten tam původně asi být neměl, ne? Tenhle ten extrém. Já si ani nevím, jak to vzniklo. To bylo takový jako asi nějaký samovolný, že to šlo. Byl na to nějaký prostor, tak... No, nakonec to jako získalo dost velkou popularitu, že jo, mezi lidma, no. Tam asi v tom blbnuli nejvíc, že jo. Prostě. Tak protože to... jako otevření prostředí k tomu svádí, aby si tam zkoušel prostě to, co vy jste vymysleli, že jo, de facto. Jako... Ale do té hry by se tady tyhle kraviny prostě nehodily, jo, to, jako, že tam někde budeš prostě na čas jako rozvážet Niko a vybuchovat nějaký nesmysly, tak prostě to se pak dalo jako de facto hříčka dát jako někde bokem, no. Spousta těch aut jezdilo dost pomalu, ale mělo to takový kouzlo na svoje, na tu dobu. Do té doby se to prostě hodilo, no. Já myslím, že dvojka má i lepší model, jako teda, jako, ale tam jde taky o nastavení, že jo, o celkovej ten, o, jako, prostě ten model, já si myslím, že ten fyzikální model, co prostě je Mafii, ten jako 2K-český model, je fakt jako, že ve srovnání skoro s čímkoliv, jako dost jako ultimátní, no, jakože že prostě možná ani jako hry jako Forza nebo tak leccos nemají tak namakaný jako tady tohleto. A vy jste jako obecně ty auta kladli jako hrozně velký důraz, že jo, prostě to jako je tam nějakých 60-70 aut, že jo, prostě spousta, je vidět, že je zatím spousta práce, prostě zatím jak za tím modelem, tak za tím vzhledem těch aut, prostě zatím za tou destrukcí těch aut a tak. Co za tímhle je? Je to jako, že tam byly prostě nějaká jakoby vášeň pro auta v tom týmu jako obecná? Nebo, automobilová klika. Jo, je tam nějaká autoencyklopedie, že jo, a takovýhle věci, že to prostě vypadá jako, že je to hra od hrozných fanoušků. Ale já nevím, tak prostě můj otec auto, jako veterány, jako já nejsem žádný velký autofanoušek, jako nejsem, to zase nedá říct, ale můj otec prostě, můj otec je dokonce inženýr jakože v automobilovej. Má diplomku dělal na nějakou aerodynamiku Škody Favorit, tenkrát, žhavá novinka. A měli jsme, teď máme ještě jednoho veterána vlastně, takže jako, tak jsem vyrůstal v tom, že ty staré knížky s těma automa jsem tam měl. Tak jako mně přišlo blbý, jako když už to děláš, jako tam nemít pořádný auta, že jo. A
A neměly tam být původně licence dokonce? Člověče, to nevím, to si myslím, že ne. A interiéry? Ale já nevím. Interiéry tam asi měly být, ne? To jsem viděl tak na nějakých screenshotech. Tak v nějakých cutscenách asi no, jsou, že jo, ale... Ale ty interiéry jsou technický problém, že jo, jako, to jako já nevím, to asi nespomínám, jestli to tam někdy něco... Tam by měly asi, no. To se někdy říkalo? Jako? No, spíš se mi zdá, že to někdo vyštrachal, ale nějaká modifikace nebo něco takového, někdo spourejpl v těch souborech a jsem to i našel nebo co, ale... Když si myslím, že tam být měli, ale jenom nevím, to jistě, no. Ale to nevím, nespomínám si, ale ne, tak prostě ty auta většinou jsou pak teda jako to, tak jako já dal jsem si s tím relativně práci, že jsem si teda povybíral nějaký zajímavý auta, který jakoby tak nějak postupně, jak ta hra, že plynula s časem, tak aby tam v každém tom čase novým byli nějaký jako takový reprezentanti té doby opravdu. Jakože ty věci, myslím, že ty auta jsou fakt jako reprezentativní vzorek aut tehdejší doby. A vyhovuje to i v tom, že prostě tam každá ta část toho vzorku je jakoby jinak výkonná a prostě postupně to zrůstá, takže tam jsou fakt jako, je tam třeba jedno z prvních aut s náhonem napředek a tak. Jo, a třeba ten Phantom, co byl potom jako v tom, to byl nějaký bonus v tom právě v tom freeridu nebo něco, myslím, tak to byl úplně haluzní, to jako na motivy jednoho taky úplně haluzního auta, který třeba měl snad jako zatáčecí světla, takový, jako fakt to bylo jako úplně haluzní auto na tehdejší dobu. A když už jsme se s tím takhle matlali, tak jsme řešili, jak to udělat, a jelikož to nikdo před náma neudělal, tak jsme se jako k tomu přistupovali. Ještě, když nemáš ty negativní vzory, bych řekl takhle, když jako se nemůžeš na někoho podívat, hele, oni to udělali takhle a prošlo jim to, tak to uděláme taky blbě, tak se to snažíš udělat dobře prostě, no. Aspoň já teda. A dneska prostě každý vidí, že to prostě těm GTAčkům prošlo, že se to auto ovládá taky blbě. Naopak si všichni myslí, že to je tak dobře, že jo, jakože vlastně nikdo už, jako jak se to jednou povede a projde to, tak to ty ostatní dělají stejně, že jo, takhle to je. My jsme žádný vzor neměli, tak jsme to dělali takhle. Já jsem měl představu, že to má být realistický, a tak jsme to dělali realistický. Přičemž jako to fakt byla haluz, jo, protože jak určíš, jakou mají trakci pneumatiky, a to v tom fyzikálním engineu jako musíš mít, že jo, že ty pneumatiky nějak prostě mají nějakou třecí sílu. To jsme, myslím, tenkrát zjišťovali s tím chlapíkem, co to programoval. Jako on fakt jako ve výsledku to teda pak jako řešil primárně on, ale chvíli jsem to s ním dělal i já, že jsme fakt jako řešili, jako kolik bude mít trakci pneumatika třeba. Jako prostě jak to uděláme. A já jsem fakt teda pak, ale ty motory se dají nastavit tak, že mají opravdu funkční jako vlastnosti, které se udávají jako hodnoty. Já jsem o tom někde psal asi o tom nějakým developers there, ale opravdu prostě tam máme rozvodový koeficient převodovky a takové prostě věci, prostě když máš nějaký specifikace technický auta, tak tam prostě máš tu tabulku, a když tu tabulku jako vyplníš, a vyplnil jsem to tak, že tam bylo podle nějakého reálného auta, pak jsem to dal na silnici a změřil jsem si, jaký to má zrychlení, tak mi fakt vyšlo, že to má stejný zrychlení, jaký to má mít. A to nebylo, že jsem tam zadal zrychlení 8,3, to jsem nastavil ten motor, dal jsem tomu nějaký kola, správně veliký musí být samozřejmě, že jo. Dal jsem tomu nějakou váhu a ten motor prostě tu váhu s těma kolama prostě roztáhnul za stejný sekundy jako v reálu. A jsem řekl, jo, mám to dobře nastavený. Já ještě bych k jedné věci, o který se prostě, nebo kvůli který je asi Mafie u nás prostě jak strašně populární, a to je dubbing, že jo, který prostě tenkrát byl. Nebyla to určitě první dubovaná hra, že jo, rozhodně to bylo prostě několik těch adventur prostě předtím, konec konců všechny ty poldové a takhle. Ale byl to, dejme tomu, prostě první dubbing v takhle jakoby rozlehlý, rozsáhlý hře. Vy jste v tenkrát Vochoska v rozhovorech říkal, že důvod je ten, že prostě je to jako reklama pro tu hru, že chcete, aby to prostě český hráči jako hráli co nejvíc a takhle, přestože už jako dopředu věděli, že se to nevyplatí a takhle. Ty jsi u toho dubbingu dělal režii, nebo... Víceméně jo, no, velkou část. Vybíral jsi ty herce nějak ty, nebo jakým způsobem to probíhalo, nebo třeba odmítli vás nějaký herci, který jste tam chtěli, a takovýhle nějakou historku, ty má taky. Já myslím, že dopadnul líp ten anglický. A spíš to je o tom, že jsme s tím neměli žádný zkušenosti vůbec. Takže jako si nechal poradit, že jo, jakože prostě někdo, jako já jsem si, nějaký herce jsem si našel, nějaký herce tam byly, jaký jsem chtěl já, některý mě někdo poradil, jako třeba z toho studia nebo tak, a některý vyšli a některý ne, třeba Molčík byl úplně boží,
a některý prostě herci zase třeba jim to nešlo a to mě jako fakt fascinovalo teda, že jakože prostě jako tě překvapí, že prostě někdo, kdo třeba hraje v Národním divadle, jako pak má problém dělat dubbing tak, jak ty chceš, protože si jede takový ty český, takovou tu českou jakoby šmíru, no, prostě televizní. A někdo naopak prostě, kdo jsem si říkal, kdo to je, to jsem v životě neslyšel, tak byl úplně boží. Prostě. A třeba zrovna Antonín Molčík, jako, tak to prostě, ten byl to jsem jako zíral, ten byl úplně super. To, co se stalo včera, už překročilo všechny meze. Přišli jsme o 8 mužů, celý náklad a sám se ještě dneska nepostaví na nohy. Tohle je válka a my jsme ve velice svízelné situaci. Nejhorší je, že v tom Morello nejede sám. Už získal na svou stranu prokurátora, který proti nám shromažďuje důkazy. A taky má dobré vztahy s radním, kterému si zabil syna Tome. This is a war and we're in a hell of a fix. He's already got the prosecutor on his side. And he's digging up a load of dirt on us. He's also pretty close to the counselor whose boy you knocked off, Tommy. Co se týče anglického dubbingu, tam je asi potřeba zmínit, že tuším 4-5 těch herců je ze seriálu Sopranos. Jako, ale jakoby koukal jsem se na to, nebyl jsem schopný zjistit, jakoby, kdy začali v těch Sopranos hrát, jestli jako předtím, nebo potom. Ale byl tam jeden takový stařík, ten byl teda úplně boží. Jako. Jsem u toho byl chvíli taky. A přišel takový dědeček v klobouku, takový fakt vypadal jak mafoš starý. A takový úplně vyzáblej, vysoký schlej ksicht. A ten hrál zrovna v Sopranos, což tenkrát hrál. Některý možná po Tomáš. Nějaký ten, myslím, co mluvil Tommyho, tak ten pak natočil nějaký gangsterský film, že to snad i režíroval, nebo napsal scénář a natočili takový jako nezávislý gangsterský film. Ne úplně blbej. A tak, no. Jakože... A ten, co mluvil Tommyho, ten byl výborný. A ten, co mluvil Paula, byl vynikající, hlavně teda ve srovnání s Petrem Rychlým. No, to... jako v tomhle směru prostě ten anglický dubbing, ale jako v tom českým bylo prostě blbý, že někdo ti řekne, hele, on jako to dokáže, že jo, a ty prostě nevíš. To jako, přehrával strašně ten Rychlý. No, ale že jo, co to prostě... Co to byla jedna postava a ostatní byly jako OK, si myslím, jo, že to nepřehrávali nějak moc. A hlavně třeba tam je nějaký problém, tam byl trošku, když na to tak jako teďka zpětně koukám, tak s těma anglickýma výrazama, že jo? Že třeba jako říkali Paulí, jo. A oni mu říkají Paulí, myslím. Nebo jo, a prostě takové věci, jako že prostě takový, jako, a že na to ne, no, prostě teďka bych to dělal prostě jinak. No. A ten anglický dubbing si všeobecně myslím, jako, že do toho sednu víc, protože ty herci byli za dobrý a za B, jako to byli fakt New Yorkčani, natáčel se to v New Yorku, že jo, takže prostě to opravdu znělo jakoby nějak jako relativně autenticky. Jako, že... A ty dialogy někdo překládal jako po tobě, anebo to, nebo jsi to psal ty v angličtině? Jako nepsal jsem, bylo to překládaný. Bylo to překládaný. A Stooley just called me and said that the cops want to pick one of my friends up. Hey, we gotta let him know as fast as possible. He lives in a house in Hoboken. Could you go and warn him? Okay, Lucas. Kdybyste, co se týče samotné náplně hry, kdybyste měli jmenovat třeba jakoby nejoblíbenější a zároveň nejméně oblíbenou scénu z té hry, vybavíte si jako něco takového? Ty už si říkal, tady no, tak kromě toho, Sárou. Tak ještě bych řekl, no, pokud jde o tu hru, tak jako gameplay, tak si myslím, že nic extra oblíbeného, nebo nic, co by se lišilo zbytku, nemá možná tu běžnou rutinu, jak vlastně v motelu tam totiž. Ten začátek mi přišel, že byl v pomalém tempu, ty jsi říkal, že to byl záměr a tou běžnou rutinou, to znamená, to byla ta přestřelka v motelu, kde oni ze začátku jeli jenom tam vybírat nějaký výpalný a pak se to strašně zvrhlo a byla to taková první větší akce, tak to asi bych jako jmenoval ze hry. No. A jinak, pokud jde o cutscény, tak on tam nějak šel s tím Donem na jídlo a to byl takový prostě fakt jako filmový, tam jsem si říkal tyhle. Takže, to byla doba, že jo, kdy jsem začal žrát ty všechny filmy mafiánský a to bylo tam přesně jako sedlo. Prostě. Já jsem měl taky takový období jakoby kolem toho, že jsem našel jsem nějakou starou knížku, kterou měl otec jako v knihovně o mafii, jako faktografickou. Už ani nevím, kdo to prostě napsal, byla to takováhle bychle jako česká o mafii a četl jsem Kmotra, já nevím, ty
A to roku, jako potom... půl roku předtím, než vyšla Mafie. Jako tam tu knížku, tu faktografickou jsem četl v době, kdy jsem psal tu recenzi. Nějak, jako, víš, co jsem si říkal, něco si o tom jakoby najdu, jak to bylo jako v reálu. Takže jako taky se mi to trefilo do toho období, jakoby, kdy mě tyhle ty věci zajímaly. Já jsem si původně myslel, že bych jako nejoblíbenější scénu, nebo co si jako vybavuju nejvíc, tak byla, nebo co jsem si vybavoval s tím odstupem času, tak byla ta scéna právě s tím knězem na tom pohřbu. A teď, když jsem si ji našel na YouTube, tak jsem zjistil, že vlastně jako se v ní nic moc nestane, že to jsou fakt takový, jak jsi říkal, ty takový tak klasický jako kněz, řeči. A u toho kněze bylo spíš dobrý, to, že to byla prdel, ne, že ty z toho borce zabil a pak si byl na jeho pohřbu a ten kněz tam o něm vykládal, jak byl super, to bylo možná, proto ti to možná uvízlo v hlavě, že to byla taková jakoby... Možná, že Bůh to chtěl. Ale teď jako právě, když jsem stahoval ty videa, které tady jakoby běžejí za náma, tak jsem si uvědomil, že asi jakoby mnohem zajímavější scéna je právě s tím Frankem na tom letišti. Jako no, prostě kdy toho tam přijdeš v podstatě zabít, že jo, necháš ho utejst. Tak tam mě jakoby, tam ten jejich rozhovor a takhle to mě asi připadalo jako nejpovedenější. Jak ty jsi říkal, že některé scény ti připadají jako super z nižšího pohledu, jako zkus nějakou jmenovat. No tak třeba tohle, no, ale tak tam je dobrý, že se to jako tak pospoje dohromady. Já si všeobecně myslím, že ten příběh je blbě vystavený. Jakoby, na konci. Co? Na konci třeba, ne? Spíš na začátku, že tam jako je, nebo příběh, vůbec ta jako hratelnost je blbě postavená. Jako, nemyslím třeba úplně první dvě mise, ale pak tam je hodně ježdění a málo se to tam jakoby děje. Není tam žádnej antagonista většinu času, jakože vlastně jsme pak, to mě jako došlo už když jsem to jako teda dělal, takže vlastně tam není jako záporný hrdina, se tam o něm furt mluví a nikdy ho nevidíš. Tak se tam jako pak přidělávala, prostě jako jsem tam dodělával něco, aby tam teda aspoň někdy vidět, jako když teda bys jako věděl, pokud vlastně bojuješ. Ale líbí se mi, tak se pak hezky provázalo, že ty věci, co se děli a vlastně působily jako náhodné události, tak se pak poskládali dohromady, dali dohromady nějakou pointu, že? Která měla i nějaký jako morální poselství, což je jako docela dobrý. A mně se třeba na tom líbí zase, že byly třeba super přestřelky, že? Jiný než v jiných hrách. Že ta hra byla relativně variabilní, že když to hrál dvakrát, tak to nikdy nebylo pořádně stejný, protože ty panáci se jakž tak chovali jinak. A hlavně se povedlo třeba i to, že prostě jich je málo a ty přestřelky byly přitom docela dlouhý a těžký a ne opravdu zácký, ten na druhou stranu zase. Jako, že prostě si, že to byla zábava prostě, že tam byl jediný problém s těma spolubojovníkama, že jo, no, který jako... Čoče, já jsem ani moc, jako mě to... Já jsem teda měl docela dost, jako v průběhu, to jsem... Jestli jsem jako měl někdy blízko k rozflákání klávesnice, tak to bylo právě u těch misí, jako kdyby tam začali nabíhat vole mezi ty nepřátelé a takhle. Jako já nevím, já jsem to nějak extrémně nepozoroval, ale prostě třeba ta přestřelka v nadzemním parkovišti je docela luxusní. Možná i ta závěrečná, to je teda docela těžká, relativně lineární, ale je taky docela jako v zásadě je to docela maso a přitom ta závěrečná, jestli tam není ani 20 panáků, jako, že, to je prostě v Call of Duty na minutu. Že? Tady prostě máš půl hodinovou akční scénu a je tam 20 nepřátel. Ty, ale jako, tak ten poslední vydrží takovej chran, ty vole, jako, ty, to mě taky sralo teda mimochodem, ty vole, a, když se bavíme o tom závěru. A na letišti, že tak ty přestřelky, když tak se docela povedly a prostě fakt se mi líbilo, že tam bylo fakt třeba 8 panáků a vydrželo to na velice slušnou dlouhou jako akční scénu a většinou to bylo logický, že docela i. A nebo jako i s těma přestřelkama udržet to jako logicky, tak to je největší voser prostě vymyslet jako nějaký důvod k přestřelce a nějaký udržet jako v logických hranicích jako si dát tu práci, aby to dávalo celkově smysl a nebylo to úplně přes čáru, že? Což jako samozřejmě je to přes čáru, ale tak jako v zásadě v těch 30. letech v některých městech byl snad vyhlášený i výjimečný stav a normálně se tam borci přestřelovali. To bylo možná docela dobrý film nějaký natočit, jako že fakt někde v Chicagu nebo kde byl vyhlášený výjimečný stav, po ulicích jezdili snad obrněný auta a nějaký mafoši byli zabarikádovaný ve obchoďáku a asi týden se tam přestřelovali s fízlama, to by mohlo být jako docela prdel teda. Na matracích, zalehli na matracích. Ještě možná by mohl Aleš k té komunitě, k těm modům. Jo, to je to pravda. Nikdo no. Moc nevíme, jak by vám řekl, no. Třeba poučí. To by mohl. Co vzniklo? No, jakoby o tom jakoby o komunitě, o stavu. Řekni nám nejlepší mody, a teda jsem teďka koukal, že někdo udělal multiplayer a teďka nemyslí do jedničky nebo do dvojky. To udělal do dvojky, ale ten ještě má teda co dohánět, no, to je zatím alfa, vlastně tam nejde nic dělat, víceméně tam jenom běhají lidi, no, není vlastně ani ta synchronizace,
synchronizace není hotová, takže jakoby tam lidi jenom pobíhají v té dvojce, ale už je teď v plánu snad do 2 týdnů nebo do nějak do pár týdnů by měla být nová aktualizace, tam už by měly být auta a tak, ale jinak co se týče té jedničky, jak nejlepší modifikace, no, to je docela složitý, no. Každopádně teď jenom mimo jiný je ve vývoji ten Titanic mod, což je asi největší modifikace vůbec pro Mafii jedničku vůbec v historii, což je jako docela výjimečný v tom, že po 10 letech a ještě jako lidi dělají do toho takovéhle velký jako modifikace. A to bude co, že se to jmenuje Titanic? To bude jako, že tam bude fakt Titanic, nebo co? No fakt tam bude Titanic úplně kompletně, včetně interiérů. Budou to nějaký mise, jakoby na tom Titanicu, jako je, i jsem dělal s tím týpkem rozhovor, je u nás i na webu, takže když tak jakoby tam o tom si můžete dočíst se a můžou se i lidi jako tam dostat na ofík díky tomu rozhovoru a tam jsou nějaký obrázky, videa, fakt to vypadá luxusně a jakoby není to žádný jakoby snílek, který udělal jednu texturu a už mluví o tom, že udělá Titanic, už má fakt hotovýho spousta toho a myslím, že tak do půl roku by to snad mohli vydat, no. Jinak jakoby, co se týče těch nejlepších modifikací pro jedničku, tak nedávno vyšel vlastně od českýho jakoby modera, co se takhle jenom zpětně vybavu, tak vyšla úplně nová mise do Mafie, která udělala úplně nový interiér divadla a fakt jako ta mise má, je pomalu na úrovni jakoby těch oficiálních, co jsou v té jednice, takže to si taky myslím, že je super, že to takhle někdo dokáže fakt udělat. A ty mise se do toho, jako to je bezvadný, se tady tam na vlastní hru, tak ale to, ty mise se do toho, dělali se v těch, jako většina těch modů jsem koukal, byly spíš jako modifikace nějakého vizuálu, nebo že se tam něco přidalo, nebo změnilo, a dělali se nějaký jako mise nový třeba, ne, to asi moc ne, nebo? No, ono vlastně, začaly se aspoň co takhle já vím, tak se začaly dělat až docela pozdějiš. Nevím, jestli nějak kvůli obtížnosti, nebo že vyšly nějaký ty nástroje pro to, ale vyšlo jich, jako pár jich vyšlo, některý jsou jako na hovno, nedají se pomalu hrát, ale existuje vlastně i ten Mission Pack, nebo jak se to jmenuje, od toho slovenskýho, tak jakoby ty mise nejsou, nedosahují takový úrovně, ale jako jsou hratelný, pak vyšlo nějaký jakoby volný pokračování jedničky, že kdyby nezabili toho Tommyho s tím Paulím, tak jak by to pokračovalo dál a takovýhle, takže takovýhle projekty jsou, no. Ale ještě asi fakt jako podle mě teda nejvymakanější je, tak jsem o ní už mluvil, jak se odehrává v tom divadle. Ten týpek fakt vymodeloval úplně celý divadlo. Hraje tam ten, jak se jmenuje, Smoljak se Svěrákem a fakt je to úplně, fakt to má kouzlo úplně a je to vlastně, ta mise je adekvátní k tomu, jakoby jde tam o to zabít Morela, takže je to vlastně další způsob, jak zabít Morela. Ne? A jo, vlastně, teď on v tom divadle, že jo, tam ho musíš předtím nějak... Tam vlastně se do toho divadla... Jasně, no, takže to je tohleto divadlo, jo, tak to je dobrý, no. A tady jakoby jo, no. A je nějaký dobrý mod, kdybych si chtěl dneska zahrát celou Mafii jedničku znova, v nějakým třeba HD, s lepšíma texturama, s větší viditelností, se svýma autama, postavama, něco takového? To vím, to teďka vyšlo. HD texture pack a 3 mod a něco takového dohromady, že jo? No, já právě nevím, jestli to vyšlo, nebo já jsem totiž teď nějak, mám dojem, že jsem něco i publikoval o tom u nás na webu, že nějak to má nějaký problém, že to nakonec nějak nevyšlo, ale každopádně ty stromy a ty cesty, to vyšlo už dávno, to zlepšení těch cest, těch stromů, ale jakoby samostatně, není to jako v žádném komplet. Teď vyšlo nějaký voda, že je vylepšená, to vyšlo taky asi pár měsíců zpátky. Pak... No, nebo povídej?
Ne, to je v pohodě. Jenom jsem chtěl poznamenat, že teď jak vlastně vychází Black Mesa pro Half-Life, že teda sice to dělají 10 let nebo jak dlouho, ale že by se mi líbilo, kdyby prostě byl jeden. A tam je dobrý, že tam mají tooly prostě, že ten source, že ten source je prostě přístupný. A tady na to není vůbec nic. Tady to, já nevím, to si podle mě vyrobili ty modaři sami, že jo. To si dělají sami, no, všechno je to vlastně. Což jako je teda úplně neuvěřitelný prostě, no. Není to jediná hra taková, zase to si. Spíše zajímavý to, že vznikají další a další ty nástroje, vlastně je to necelý týden, co vlastně jeden český týpek šikovný udělal zase úplně novej nástroj a všichni úplně ty fanoušci, co jakoby se zabývají tou modifikací té mafie, tak jsou nadšený z toho, já tomu vůbec nerozumím, jo, ale jako v čem tkví ta výjimečnost toho programu, ale všichni jako jásají, že konečně vyšlo po 10 letech, je to nějaký upravování jízd a jakoby jak jezdí auta té dopravy nebo co. Ale jsou z toho všichni nadšení, takže ta komunita jakoby. To je dojemný po 10 letech. Já si myslím, že vlastně díky tomu ta mafie jakoby si získala tolik fanoušku, že vlastně stále na ní něco vychází a což se té mafie dvojce jako nikdy nemohlo jako povést, no. Tak ono v podstatě je spousta i takových jako fejkových záležitostí, že jo, které se vynořily v průběhu toho. Já jsem našel takovou tu, nebo máte to i tam právě u vás na webu, jak si týpek udělal fanstránku k Mafii dvojce, kterou si vlastně celou jakoby vymyslel, že jo. A psal tam je ta Mafia City of Las Vegas, se to jmenuje. Ono má je udělaná fansajta dvojky a je tam napsáno, dvojka se zatím prodává jenom v Americe, u nás ještě není k dostání, ale vyjde jako brzo. A udělal si doma prostě prdel kompletně z těch lidí, jako, a vymyslel recenze tam vymyšlený, postavy, všechno. Jako. Protože oni tomu jako úplně, on pak tam normálně napsal po nějakých měsících, jestli z nich udělal prdel, ale oni mu snad dodnes, nebo prostě x let ještě potom, co ten web vůbec neaktualizoval nic a vyselo tam velký nadpis, že si z nich udělal jako srandu a takhle, tak oni podat diskuzi píšou, kdy už to vyjde a takovýhle krásný. Dobrý jste, vole. Jako perfektní, no. A to samý bylo s tím kasínem, že jo, jako no. Ale tam teda, to jsem se dočet v nějakém rozhovoru, co dával, myslím, právě Lukáš Kuře, že jako v tom jste měli prsty i vy, že jo, jako v tom, že se o tom kasínu začalo takhle mluvit, protože vy jste tomu týpkovi, co si prej začal někde na forech vymýšlet, že tam našel kasíno, tak vy jste mu udělali nějaký screenshot, že jo? Čověče, já ti nevím, jak to bylo, ale mi něco, jo, nějak to tam, nějak to v těch kanclech jako probíhalo, asi nějaká taková, jako že haha, kasíno, a já vůbec nevím. V rozhovoru na tom bonus webu, jak právě říkal Petr, že tam Vreco prostě postoval dva rozhovory týdně, tak v jednom z nich bylo, že týpek napsal někde na fora, že tam teda našel kasíno a oni mu prostě udělali screenshot fejkovej a dali tam ten vlastně ten údaj o zdraví a teď nevím prostě, co tam ještě je, tak dali na druhou stranu. A mysleli si, že on to jako postne na fora a tím se jako strapní, protože uvidějí jako lidi, že to je fake, že jo. No a ráno jsme jako vstali a koukáme na forech, ten screenshot byl a on si to přehodil, vole, ten ukazatel zpátky jako nalevo tam, kde měl být, takže tím to jako ještě víc jako podpořil. Takže tam lidi pořád prostě hledali kasíno. Fakt jako neuvěřitelný. A neudělal ho někdo pak v modu? Čověče, já myslím, že snad jo. Jo, něco takového vzniklo, ale nikdy to nebylo jako nic dokonalýho, takže se to úplně neuchytilo. No. Nějaký takový vidím modifikace vyšlo. Vzali nějaký asety, nebo neudělali ho v tom hotelu, kde směl zabít, ta štětka, kde byla, a kde směl zabít toho, nebo vyhodit do vzduchu tu kancelář, že jo. Tak já myslím, že tam někdo nějak pak jako něco vyrobil, nebo, to jsem něco viděl. No nicméně je super, že jakože, no bylo hezký, že prostě opravdu kam jsem přišel, tak nebo do dneška každý tu mafii zná. Jako fakt celá Česká republika, jako to snad jako i starý bábky to prostě no, jako znají. Jako já, mě třeba dostalo, že jsem byl brácha, měl nějaký koncert a on je takovej jako nezávislák, intoš, tak tam prostě byli takový dredatý prostě jiný intoši ve svetrech, že jo, a já jsem tam jako šel s ním. A teď jsem jako tak jako nějak postával. A vůbec jako, a teď najednou někdo řekl, že jsem dělal mafii, jako někdo tam věděl a řekl to těm ostatním a řekl, ježišmarad, teď se všichni budou koukat z vrch z patra, jakože ježišmarad, to je ta komerční sračka nebo něco,
No a já jsem úplně čuměl, všichni ty borci s těma dredama v těch svetrech, co poslouchali Franka Zapu, tak jako všichni se na mě vrhli, tyjo. A zašli úplně juchat, jako, že to je nejlepší hra, co, že v životě nehráli žádnou hru, ale tohle je nejlepší, no, co kdy viděl. Jo, tohle je častý. No. Tohle tam prostě... Když tam gasti 60 letý prostě, když... No. Přesně mafie, jak se taky hodinová debata. A já mám, kamaráda, taky kamaráda metalistu a ten má nevlastního otce Bučka, tyjo, a ten to je nějaký včelař prostě. A koupili si PlayStation někde za 2000 a pak vždycky, když jsem tam přišel, tak jsem se ho nemohl zbavit, protože prostě furt vykládal, jak tam s tím kámošem někde to prostě hrajou. Samozřejmě, to je určitě tou kvalitou té hry, ale i taky to je tím, že to prostě vyšlo ve své době. A že Illusion Softworks si dělal sám marketing prostě a dělal ho jako bez ohledu na to, že na tom třeba prodělá peníze. Já mám poslední jako otázku. Kdo jsou týpci na tomhletom videu? A jestli to tetování si nechal udělat opravdu? Jsou borci z Pterodonu. Oba dva, jo? No. A tetování není pravdě, že? Nenechával si to pak přetetovávat na tu kejček? Já myslím si, že ne. Já jsem tohle nebyl, ale já myslím si, že ne. A to nás nějak napadlo, nevím, to napadlo Hřebíčka, animátora, nebo nějak takový to, ale je to jako super udělaný. Je to pěkný, no. A použil se to ještě někde jinde potom? Po mafii? Já si myslím, že to bylo jenom před mafií, že jo? Tak jako je škoda, že prostě tady nic jako moc nevzniká. Jakože prostě ty lidi, místo aby dělali mody do mafie, aby si ty zkušenosti třeba převařili, že jo, a vyrobili něco podobného, nebo něco. By bylo jako hezký, kdyby to jako dalo. Bohužel to jako nedalo, no. Jako je tady Flashpoint, který je taky super, že jo, nebo jako Arma, že jo, což jako má taky jako určitě... A je to jako v určitém smyslu je to dost jako podobný, že jo, ten přístup, že je takový proti všem, jako že na vzdory světu my to děláme takhle a ono to jako funguje. Tak to se mi jako líbí, že jo. A ty ostatní firmy, co tady zkoušeli, tak bohužel to zkoušeli přesně obráceně, že zkoušeli dělat jako nějaký takový ty mainstreamovky a moc jim to jako nevyšlo, že jo. A bylo by jako hezký, kdyby jsme si tady, a to jako je to naivní, no, ale stejně jako se to v tom filmu podařilo, že jo, v těch 60. letech nějaká nová vlna, nebo prostě i v těch 70. letech prostě svěrácí Lipský a tak prostě tady začali točit docela jako... Myslím, to v tom globálním dnešním světě, prostě když si jako v podstatě lidi jako neřešejí, co odkud jako pochází. To je jedno, ale tak vůbec... máš tady nějakou kulturu, no, jako nějaký podhoubí, prostě nějaký národní povaha tady prostě jako je jednoznačně. A ty lidi to očividně strašně, že jako těm lidem se to prostě líbí, takže jako to jako rezonuje to nějak v nich možná víc než jako v Američanech nebo v něčem. Ale jako bylo to zároveň úspěšný venku. A prostě kdyby ty lidi teda, když jako je baví to nějak modifikovat, strašně se jim to líbí, tak kdyby začali sami něco podobného tvořit, tak by to bylo super, že jo. A jako vzhledem k tomu, že to bylo úspěšný, tak jako je možný, že by to bylo úspěšný i to, co by bylo jako nějak podobný, že jo, v tom. Nemyslím, že by to bylo o mafii, ale jde spíš o ty mechanismy, o ten přístup k věci, že jo, prostě. A bohužel ty firmy, co to tady zkoušely, a bohužel třeba i ty věci, co se dělají na iPhone, tak jsou takový prostě ty pokusy o to rychle někde vyrejžovat vatu, že jo, a moc to jako, není jako, že by někdo zkusil to machinárium, no, leda, no, ale dobrý bylo, že třeba v tom filmu u nás tady prostě, když jsem se koukal, tak je tady spoustu, že 70. 80. let super filmů. A člověk se pak podívá a zjistí, že to je prostě Otta Hoffmann, Svěrák Smoljak, Lipský, nebo ještě jeden Orlíček, že jo, a tak. A prostě tady tyhle jako takový ty komedie, na který se dotečka koukáme, prostě tak to je furt prostě, nebo Karel Zeman předtím, že jo, ještě, jako je to prostě třeba 10 lidí, kteří byli strašně produktivní, ale my tady nemáme teďka ani těch 10 lidí, že jo. My tady máme takový, jsme tady zabředli do takového hnoje teďka, jako v kulturně ve všem, i v těch hrách bych řekl, jako. Což by bylo hezký, kdyby se podařilo, aby někdo ještě tu tradici dál jako pokračoval pozitivně v tom. Pozitivně končíme. Takže takhle pozitivně a takovýmhle úžasným moudrem to dneska zakončíme, tenhle ten speciál Fight Clubu o mafii. A já děkuju za účast Petrovi. Čau. Danovi. Čau. A tady Honzovi Modrákovi. Ahoj. Tak čus, no. A dík za pozvání. Těším se zase u nějakého dalšího speciálu. Křtít knihu jdem teďka, to jo.